prezentovat Dny Prahy 11. Mně to připadá tak trochu jako relikt minulosti. Stejně tak pan Jirava, samozřejmě 400 tisíc je potřeba prolopovat panu Svěcenému. Beru to, ale rozčiluje mě ještě řádově více jiná věc. Já bych se jenom chtěl zeptat úvodem, jestli je tady paní ředitelka kulturního jižního města. Není, jasně, nemá potřebu. Není tady, nebyla pozvána a já jsem schopen odpovědět na všechny vaše dotazy. Nebyla pozvána, já bych si s ní rád popovídal, protože si myslím, že ona je zodpovědná za ten paskvil zvaný rozpočet, který tady předložila. Paní Molenová z TOP 09, instalovaná jako ředitelka KJM bez výběrového řízení, si tenhle ten rozpočet asi nakreslila někdy v únoru minulého roku. Čísla, které jsou tady v tom rozpočtu, to nejsou čísla, ale to jsou hausnumera. Jestliže paní ředitelka uvažuje z výnosy 8 milionů 165 tisíc u zejména u KC Zahrada, kterou má zavřenou, tak si myslím, že by měla být na hodinu odvolána. Do nákladů píše 3,5 milionu za autorské honoráře, tak to je úplně něco podobného. Tadyhle ten rozpočet je naprostý paskvil a já navrhuju, aby tento bod byl stažen a aby nám byl předložen skutečný rozpočet a skutečné číslo, které je reálné pro rok 2021 v kulturním jižním městě a ne tadyhle ty obrázky těch čísel, které jsme dostali. Paní Iva Molenová za A prošla výběrovým řízením, za B pan Kos asi zaspal a rozpočet předložený KJM, který se schvaloval v bodu rozpočet. Teď jsme v bodu podstatné náležitosti veřejnoprávní smlouvy, kde se teda už o žádném rozpočtu kulturního jižního města nehovoří. Evergreen pana Kose, že spude jednat o one man show pana Svěceného, není pravda, protože paní Molenová pracuje na změně toho programu. Já jsem to sám zaznamenal od řady zastupitelů, že už to bylo trošku zkostnatělé. Pan Svěcený tam bude figurovat stále, ale v menší míře. Ta částka 11 milionů 300 tisíc zhruba je vyšší z toho důvodu, že dříve některé kulturní akce dělalo OŠOKO přímo. A protože vlastně je to pro ně administrativně jako složité a zatěžuje to zbytečně ten úřad, tak se ty věci dohodlo, že bude dělat KJM a ty peníze se navýšily, tím pádem OŠOKO tohle ty peníze vlastně převedly na KJM. Proto ta dotace je vyšší a není mezi těmi 8 a 9 miliony, jak byla dříve. No a hlavně se to zvedlo o ty dny a o tóny, že? Asi o milion. Ale chtěla bych spíš reagovat na to, co řekl pan Stárek. Já si uvědomuji, že kultura je nejzasaženější a že je důležitá. Já tohle to vůbec, ale vůbec nerozporuju. Já jsem jako nenavrhovala, že zrušíme Dny Prahy 11 nebo zrušíme ty tóny. Já si jenom myslím, že v nějaké jako situaci, v které teď v současné době jsme, bychom se měli zaměřit na to, abychom řešili takové ty věci, co jako nejvíc pálej, nebo co jsou jako fakt důležitý. To, aby lidi měli kde bydlet, aby lidi měli co jíst. A jako v tomhle tom smyslu, jestli za současné situace ty lidi vůbec budou mít peníze na to, aby mohli na takový koncert v rámci Tónu Chorovské tvrze jít, ty stupenky jsou cenově docela náročné i přes tu dotaci, kterou my na to dáváme. Ne to zrušit, ale nějakým způsobem ty finance na tohle omezit a ty ušetřené peníze věnovat do něčeho jiného. Já jsem se účastnil dvakrát běhu Prahou 11. Při prvním běhu před volbami tam hnutí pro Prahu 11 bylo se svými žlutými deštníky a balonky. Já jsem se potom před dvouma rokama tou hrbou ptal pana senátora Kose, jestli si umí představit, že by třeba při dalším běhu Prahu 11 tento běh startoval spolu s panem starostou. On mi řekl jeho typickou odpovědí, že on to nemá zapotřebí, protože on samozřejmě nechce nic tvořit a docházet k nějakým, a to bylo ještě před vznikem koalice této. A potom na podzim nastala opět taková typická situace pro pana Kose, že byl běh Prahu 11, startoval to možná Honza Stárek nebo někdo, těch 100-150 běžců se nás vydalo na trasu a najednou úplně mimo pravidla, mimo prostě toho, co by člověk čekal, že v reálném životě může existovat, se tam objevil pan Kos na své silničce, všechny běžce pomalu předjížděl na kole a na mě třeba volal něco ve stylu běž, piráte, běž. Takže otázka, jestli někteří zastupitelé jsou vůbec schopní se kulturních a sportovních akcí na Praze 11 nějaké životaschopné podobě zúčastnit. Dobře, děkuji za příspěvek. Běžel jsi. Pan kolega Dietrich, technická.
Ano, děkuji. Já jenom stručně budu reagovat na pana Roberta Vašíčka, pokud lidé chtějí přijít na diskuzi. Přihlaš se do standardní diskuze. Navrhuji tedy prostě technickou ukončení diskuze v tomto bodě. Tak jo, rozumím, procedurální návrh na ukončení diskuze, hlasujeme bez rozpravy ihned. Kdo je pro, proti, zdržel se? ODS pracuje, tyjo. Paní radní byla pro, vidíme. A proč nediskutuje, paní radní? Poznamená. Nediskutuje, ale ukončuje, pirátka. Hlasování číslo 99, pro 23, proti 7, zdrželo se 1, nehlasovalo 8, diskuze byla tímto ukončena. Já jsem se chtěl přihlásit do diskuze, ale bohužel jste byli rychlejší, tady zase vidíme ty demokratické principy, prostě utínat to, jo. Tak fakt jsem se chtěl poctivě přihlásit do diskuze, nebylo mi to umožněno. Od pana Stárka rád slyším, že nastane změna koncepce těch hudebních dnů. Pak velice rád jsem slyšel od pana Meissnera, že mu moje povzbuzování na trati Piráte, běž Piráte, ještě po 3 letech uvízlo v paměti. Pro něj to byl asi velice silný zážitek. A já bohužel se toho běhu nemohu zúčastnit, ať jsem běžel asi 25krát Běchovice a podobně, ale stáří a zdravotní stav mi to neumožňuje, tak jsem aspoň využil toho si ten běh prohlédnout teda z bicyklu. Ta trať nebyla pro mě uzavřená, nikdo mě nezastavoval, takže v tom nevidím nic špatné. Panu Stárkovi pan Kos nezaspal. Já jsem navrhoval snížení na 8 milionů i v rámci rozpočtu, pokud jste to zaregistroval. A ty důvody jsem měl úplně stejné, jako mám teďka, jako jsem měl v tom prvním příspěvku. Jako nechci s touto radou mít nic společného, ani s ní stát na jednom pódiu, protože pro mě je tato rada vedení městské části toxická a škodí jižnímu městu a skutečně se s nimi nechci nějakým kontaktem jako nechat očerňovat a být s nimi nějakým způsobem spojovaná. Já se od této rady prostě naprosto distancuji a zrovna tak nemám zapotřebí startovat nějaké závody a dělat si PR tímhletím způsobem. Já si myslím, že moji práci lidi na jižním městě znají a podobně. A možná, že by to sklouzlo do takových debat, jako s námi vede pan starosta Dohnal na Facebooku, kdy nás nazývá žlutými komunisty a kdy upozorňuje některé diskutující, aby si dali pozor při přecházení přechodu. Takže kam by asi ta diskuze mohla vyjít, když ta atmosféra je takhle vyhrocená a dovolím si říct, že to není kvůli nám. Zaznělo tu dost o dnech Prahy 11, jakési oslavy Prahy 11, kdy žijeme. Na té Praze 11 to probíhá i jinak trošku, mimo lesk a třpět těch oslav. Vyhazují se 100 miliony do Sandry, do ubytovny pro pár lidí, ve srovnání s celkovým počtem obyvatel na Praze 11. Pěstuje se tu hazard, zvyšují se tu daně, ruší se tu pohotovost. Pane Lepši, nelíbí se nám to? Já se pokusím být demokratický. Není to k tématu. A transparentní. A to je Praze 11 není tolik důvodů k radosti. A vy těm lidem tady tu kulturu, to ještě chápu, že jim tady nabízíte, ale nějaké oslavy koho? Oslavy toho, aby zapomněli, kde žijou, jak je to tady je. Jak tady pan Lepš, který konečně dneska promluvil, aby mě tady opět vypnul, utišil, to na Praze 11, to je ta realita. Zrovna od vás bych to pan Lepši nečekal, přiznám se. Každopádně to, jak tu žijeme, tak to je ta vizitka vaší práce. A na tu vaší práci se musí pořád poukazovat. Když se poukazuje, tak mi vypínáte mikrofon. S lidmi se nesetkáváte. Setkání s občanů na volné téma. Po volbách pan starosta zrušil. Proč? Jak můžete vědět vlastně, co ti lidé po vás chtějí? Chtějí po vás dny Prahy 11, aby zapomněli, co jste zač, jací jste? Je to špatně. Kulturu budíš, ale šetřme peníze a vzpomněte si na loňský rok, jak ta krize začala, jak jsme vůbec nevěděli, co budeme dělat, kolik máme peněz a tak dále. A ono to nekončí. Pokračuje to. Prosím, s ohledem na lidi, dějte svou práci pořádně a nedávejte jim jakousi falešnou radost, to by se veselili, když tady na té 11 není z čeho se veselit. To potom sedíte vy. Já bych chtěla poprosit předsedajícího, aby umístil téma té diskuze, aby prostě ty
ti to účinkují, pan Farmačka například neodcházel od tématu, jo? Já chápu, že on má jako metodu volných asociací a to vůbec není k tématu. Co řekl pan Farmačka, že na jakou snahu o dehonestaci teda té naší rady, že se tady nic nevede, jo? Tak jenom z konce roku, když si vzpomenu, pečovatelka roku, jeho městské sociální, nejlepší florbalistka světa, pan Eliška Krupnová, vychovaná Tigers Jižní město. Omlouvám se, že jsem odbočil, ale musel jsem, protože to je neuvěřitelné, co se teď někdo dovoluje, ale žádám teda kolegy o podporu materiálu té smlouvy veřejnoprávní pro kulturní Jižní město. Děkuji. Pane Šmatně, HPB, svolejte si sem o té haliny, není někdo, se jich, co chtějí. Já se omlouvám, pak jenom utávají přesně, jestli máte nějakou připomínku. Já si mám radu zdarma, v pořádku, jo? A nebude sraby, nebuďte sraby hlavně. Taky není, pardon, já se omlouvám, to teď není diskuze. Tak návrhový výbor, máme nějaký pozměňovací návrh. Svolejte si lidi do haly a ptejte se jich, co chtějí. Podstatné náležitosti veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace na provoz kulturnímu Jižnímu městu OPS a realizaci kulturních akcí Dny Prahy 11, Tony Chorovské tvrze a Vánoční program. Tak, jubilejní hlasování číslo 100, pro 25, proti 1, zdrželo se 5, nehlasovalo 8. Návrh byl přijat,